Stále častěji se lidé objednávají k vyřízení záležitostí na otrokovické radnici prostřednictvím internetu. Pro ty, kteří tuto službu využívají, tak odpadá čekání ve frontách a hlavně mají možnost si sami určit návštěvu úřadu. Zadám na úřadě, lze předejít. U nás na úřadě už máme několik let objednávkový systém přes internet, kdy se občané mohou objednat na konkrétní datum, čas a konkrétní agendu. Zdá se nám, že lidé to využívají stále více. V minulém roce došlo na růstu o 100% oproti předcházejícímu roku, takže lidé si na tuto službu velmi zvykli, využívají a my jsme za to rádi. Snad bych ještě zmínil, že v tom minulém roce bylo období trošku složitější pro kolegyně na přepážkách, protože docházelo k výměně občanských průkazů, kterým končila platnost, které byly vydány před 10 lety, protože občanský průkazů nebyla místní příslušnost stanovena trvalým pobytem, tak k nám začali chodit lidé například ze Zlína nebo z jiných obcí, které spádově nepatří pod Otrokovice, a věříme tomu, že to tak bude u cestovních pasů, u kterých se místní příslušnost ruší k 1.1.2016. Město Otrokovice prostřednictvím své organizace Tehos připravilo opět ledovou plochu pro veřejnost. Ta je k dispozici u městské haly a ihned po zamrznutí ji začaly využívat děti i dospělí. Tak u městské haly se v současné době bruslí, a to díky tomu, že se venkovní teploty teda snížily pod mrazu, a to nám umožnilo nastříkat ledovou plochu, která ta plocha slouží v létě jako parkoviště u koupaliště a v zimě se promění za příznivé počasí, znamená mrazivého, v ledovou plochu, na které můžou občané města Otrokovice vlastně volně bruslit a snaží se tím město Otrokovice předcházet možným úrazům, které by mohly vzniknout při bruslení na přírodních vodních plochách, jako je třeba štěrkoviště. Takže toto je takový bonus zase pro obyvatele města, aby mohli sportovně se vyžít. Teď se vrátíme o malý krůček na úplný závěr loňského roku na břeh otrokovického štěrkoviště. Sešli se tam otrokovičtí otužilci, aby se ponořili do křišťálové čisté vody, kterou ovšem pokrývala vrstva ledu. Zatímco na kraji jezera stáli lidé zahalení do zimních doplňků, otužilci si užívali v ledové vodě a koupání si nemohli vynachválit.
Pocity jsou úžasné, protože každý, kdo to vyzkouší, tak mi dá za pravdu. Když člověk vyjde z té vody a je zmrzlý, tak je z toho tak šťastný. Cítí se o 20 roků mladší a prostě je to takový i adrenalin, myslím si. Kolegové chodí, myslím, 7 nebo 8 roků. Já jsem se přidala teprve před rokem, včera to bylo rok, co jsem se přidala. Takže nevím přesně tu dobu, ale chodíme pravidelně teda každou neděli ve 3 hodiny. Zkoušeli jsme jiné varianty, to znamená, jeli jsme do Prahy na memoriál Alfreda Nikodéma, který se konal 26. prosince na Štěpána. A někteří kolegové plavou i v tekoucí řece jinde, v Moravě, na Pajedlích a v Kroměříži na Moravě taky. Sobotní večer bude patřit k letošním vrcholům plesové sezony. V Otrokovické besedě totiž město Otrokovice pořádá městský ples a na akci zve přímo ředitel Otrokovické besedy. V ruce mám pozvánku na městský ples, který se koná 16. ledna. Pokud tuto sobotu se budete chtít dobře pobavit, myslím si, že toto je jeden z dobrých typů, protože na městském plese můžete slyšet jak cymbálovku, tak klasický plesový orchestr, nebo také můžete se pobavit na diskotéce. Máte tady možnost také se seznámit s novým nájemcem v městské kavárně a kromě toho na vás čeká také řada hodnotných cen v tombole. Máte-li chuť se pobavit, určitě nezapomeňte 16. ledna přijít do Otrokovické besedy.